Místo, kde se dnes rozkládá Komenského náměstí, bylo ještě v 50. letech 19. století hradebním pásmem. To znamená, že tu stály hradby, městský příkop a město tu vlastně přecházelo do svých předměstí. Stála tu také jedna z brněnských městských bran, Hakelova nebo také Slepá brána. V roce 1861 vydal císař František Josef I. dekret, kterým zrušil Brno jako městskou zemskou pevnost. To znamená, že se mohli postupně začít bourat městské hradby, které v té době už opravdu velmi bránily rozvoji města jako takového. Vedení Brna se rozhodlo po vzoru Vídně na místě zbořených hradeb vybudovat takzvanou okružní třídu. Bylo vypracováno několik regulačních plánů, ve kterých byla městská třída rozdělena do několika logických celků. Část okolo ulice Joštovy a dnešního Komenského náměstí byla vyhrazena pro stavbu vládních a reprezentativních školních budov. Vzniklo náměstí, které v té době dostalo jméno podle císařovny Alžběty, takže se jmenovalo Elizabethplatz, česky Eliščino náměstí. A okolo toho náměstí vzniklo několik velmi reprezentativních školních budov pro německé školní instituce. Až do roku 1945 se vlastně jednalo o Centrum německé vzdělanosti v Brně. Když si to vezmeme postupně, tak v čele náměstí stojí německý luteránský kostel, dnes zvaný Červený kostel. Byla tu budova německého gymnázia, dnešní hudební fakulty Janáčkovy akademie muzických umění. Naproti ní stála německá polytechnika. Na rohu dnešní ulice Husovy je to potom chlapecká německá škola korunního prince Rudolfa, na kterou navazuje tělocvična německého brněnského Turnvereinu. Takovou zajímavou hříčkou dějin je, že poslední volnou parcelu na tomto německém náměstí v uvozovkách německém zakoupil baron Pražák na stavbu českého besedního domu. Budova německého gymnázia vznikla v letech 1860 až 1862. Byla na ní vyhlášena architektonická soutěž, ve které zvítězili vídeňští architekti Eduard van der Nýl a August Sickard von Sickardsburg. Tito spolužáci z Vídeňské akademie měli ve své době velmi prosperující architektonický ateliér a stavěli nejen v Brně, ale pochopitelně i ve Vídni. Jejich nejvýznamnější stavbou je stavba Vídeňské státní opery, která se jim ale bohužel oběma stala osudnou. Po velmi nepříznivém přijetí této stavby, jak širokou veřejností, tak veřejností odbornou, vlastně jeden z architektů spáchal ze jakéhosi špatného svědomí sebevraždu a druhý zemřel jako úplně zlomený člověk. Budova brněnského německého gymnázia je postavena v neorenesančním stylu, v takové jako přísné, dalo by se říct, neorenesanci, a jejím hlavním výzdobným prvkem je vstupní portál, který je lemován čtyřmi kariatidami. Ty kariatidy jsou dílem brněnského sochaře Josefa Břenka a mají zobrazovat matematiku, filozofii, historii a gramatiku. Což je takové trošičku vtipné, protože matematika je dnešním studentům Janáčkovy akademie muzických umění opravdu velmi vzdálená. Mezi druhým a třetím patrem na fasádě jsou potom umístěny medailony s představiteli klasické vědy nebo klasických vědních umění. Tyto medailony dodala brněnská firma Adolfa Lose staršího, otce slavného architekta Adolfa Lose. Na tomto gymnáziu svá školní léta prožil také budoucí prezident Tomáš Masaryk, který tady nejen studoval, ale došlo tady k takovému velmi významnému incidentu, kdy došlo až k inzultaci mezi ním a ředitelem gymnázia. Socha prezidenta Masaryka je dnes umístěna vlastně před náměstí, před budovou Masarykovy univerzity, kde došlo také k takovému zajímavému historickému paradoxu, protože při poslední rekonstrukci budovy byl na jejím štítě obnoven velký znak Rakousko-Uherska. To znamená, že dnes stojí Tomáš Masaryk a nad ním je znak Rakousko-Uherska, které se vlastně se podílel na jeho zničení. Přijali jsme pozvání současné děkanky hudební fakulty Janáčkovy akademie muzických umění Barbary Marie Vili a právě vstupujeme do její kanceláře. Tato kancelář byla původně ředitelnou
onoho zmiňovaného německého gymnázia a je to právě to místo, kde došlo k tomu slavnému Masarykovu incidentu. V současné době v ní sedí děkanka hudební fakulty Janáčkovy akademie muzických umění Barbara Maria Willi, která je přední interpretkou hry na čembalo a kladívkový klavír. Proto kromě klavíru je zde umístěn samozřejmě i čembalo. Barbaro, jak se ti pracuje na Janáčkově akademii pod portrétem Leoše Janáčka? Když přijde někdo jako ty, který mě nefackuje, ani když sundám tu roušku, protože já už jsem imunní přes očkování, tak se bavím vlastně s Leošem každý den a jsem šťastná, že můžu jeho školu vlastně dál, aspoň tu hudební fakultu vést a jako vytvořit příležitosti pro mladé lidi, kteří myslím, že budou přispívat k tomu, abychom kultivovali ten náš společenský život. Takže si s Leošem povídáš, takže to je vlastně docela příjemné. Já se povídám, já ho mám na klíčence, já ho nosím se sebou ve svém srdci, čtu jeho tady literární dílo, takže Janáček je obrovský pramen inspirace, protože on má takový jako ohnivý styl psaní a jeho vlastně sonda do nevědomí a do toho, jak ta řeč vyjádřuje naše nevědomí, to je velká inspirace do dnes. Mm-hmm. A mohl bych na tebe mít prosbu, mohla bys nám zahrát něco na to čembalo? Jo, samozřejmě. Takže kousíček François Couperin. To byla krása. Nástroj je to nádherný, vlastně velice nový. A tady vidím letopočet 2019. Vy tady ty nástroje pořizujete v rámci výuky, v rámci nějakých grantů, nebo jak to vlastně se sem ty nástroje dostávají? Teď jsme využili velkého evropského projektu OP3V a tam jsme koupili 25 nových křídel klavíru a 15 historických nástrojů a jsem hrdá, že už jsme mohli nakoupit a vyhrát výběrové řízení český, moravský dokonce, stavitel Vít Bébar. Tím se posunula hodně vybavenost vůbec té školy, hudební fakulty, i technologie jsme nakoupili, takže my samozřejmě, co můžeme čerpat z grantu, tak čerpáme a ono to dává úplně jiné podmínky pro pedagogy a pro studenty, takže naše konkurenceschopnost je, myslím, hodně posílena. Tak to je skvělé. A jenom tak pro laiky můžeš vysvětlit úplně ten základní rozdíl mezi klasickým klavírem, který znají nebo zná většina posluchačů, a čembalem, jak tam vlastně vzniká ten zvuk? My se to můžeme porovnat teď samozřejmě i zvukově přímo. Vidíte, slyšíte, že to laděný je o půl tónu rozdílné, je to nižší v paroku, vyšší v moderní době, protože my jsme našponovaní víc než byli lidi v 18. století. A ta mechanika tady vlastně není vidět, ona je skrývaná, ale když se člověk jako třeba podívá pak sem, tak vidí jenom tu sítka a možná tušíte, že tady jsou kladívka, nevím, jestli kamera to dokáže zabrat. A mezi klávesou a tím kladívkem jsou 25 dílů, který... Takže když pustím tón, tak vlastně vidět, jak to důsledko vlastně padá na tu strunu a tím končí tón. A pod tím je vidět takový pohyb bílé části, tak to je to kladívko, který udeří a vidíte nejenom na jednu strunu, ale na tři struny. A to proto, aby ten zvuk byl kulatý, silný a bohatý, aby vibroval v sobě. A u čembala je ta mechanika u mnoho jednodušší. Já tady sundám notový pult a tady můžu sundat tu mechaniku. Tady se trnkne o tu strunu, tady máme takový trsátko, který je... To prsátko je fixovaný tady v takové pohyblivé části
A ta, to malé bílé, co tady možná doufám je vidět, to vlastně trkne o strunu, hraje tu strunu a podle toho, jestli přes to jdu rychle nebo pomalu, tak má to v sobě takovou mikrodynamiku, u mnoho menší než u klavíru, ale zase mám tady barevnost tím, že mám dva manuály, takže ten tón, který tady zní tak. Ta barva toho zvuku je odlišná a to proto, protože ten bod, kde se trnkne, je různý. Jak u kytary, když jdete blíž ke kobylce, tak to zní víc nazálený, když jdete dál, tak je to kulatější. Takže vlastně hlavní rozdíl je ten, že u klavíru kladívko narazí na strunu, kdežto u čembala to trsátko drnkne o strunu. To je ten základní rozdíl. My jsme taková kytara, která má klaviaturu a tady to je spíš jako... Cymbál třeba? Původně to bylo, původní klavíry měly znít jako cymbal a mm-hmm. pak z toho se rozvinula tady ta velká komplikovaná mechanika. Takže ano, správně moravský vysvětlení toho, z čeho ten klavír vlastně siká. Výborně, já ti moc děkuju za to, že jsi nás nechala nahlédnout do své pracovny a že jsi nám vlastně ukázala tady tyhle ty krásné dva nástroje. Měj se krásně. Měj se krásně, hezký den. Největší místností hudební fakulty je koncertní sál, dříve dvora na gymnázia, který si zachoval svoji původní neorenesanční výzdobu a dnes slouží hlavně k koncertům, včetně absolventských koncertů žáků a pedagogů hudební fakulty Janáčkovy akademie muzických umění. Do budovy hudební fakulty se vstupuje tímto pětilodním vestibulem, kde kroky studentů i pedagogů střeží Leoš Janáček. Jedná se o bistu od Jana Šturzy z roku 1924 a úplně stejnou bistu najdeme například v Janáčkově divadle v jeho primátorském salonku nebo na budově bývalé varhanické školy na Kounicově ulici, kde Leoš Janáček působil. Hlavní komunikační osou celé budovy je reprezentativní trojramenné schodiště. Budova jako taková je řešena jako dvojtrakt. To znamená, že učebny jsou okny otočeny do Komenského náměstí, zatímco dlouhé komunikační chodby jsou okny otočeny do ulice Opletalovy. Králem mezi hudebními nástroji jsou pochopitelně varhany. Ty, které vidíme tady v této učebně, postavila v roce 2001 firma Fischer & Kremer z německého Endingenu a jedná se o velice zvláštní nástroj. Má 30 rejstříků, to znamená 30 píšťalových řad, 3 manuály a pedál. Ty varhany jsou do té místnosti, v které vlastně stojí, poměrně velké. Z toho důvodu také několik firm vlastně odmítlo se zúčastnit výběrového řízení, protože nevěděli, jak ty varhany tady do téhleté místnosti postavit. V současné době se jedná o jedny z nejlepších koncertních varhan v Brně vůbec. My jsme teď sestoupili do třetího suterénu a sestoupili jsme vlastně do úplně jiného světa. Jedná se o takzvaný klembový sál, který nemá ale s budovou gymnázia vlastně vůbec nic společného. Jedná se totiž o pozůstatek městského opevnění, které v těchto místech stálo. Pravděpodobně se jedná o nějakou kazematu nebo podobný prostor. Celý sál je postavený ze smíšeného cihlového a kamenného zdiva. Zaklenutý je valenou klenbou v poměrně velké výšce a na jedné straně s výsečemi. Tento sál v současné době slouží katedře bicích nástrojů jako učebna, což má samozřejmě své výhody, protože ze třetího suterénu ti bubeníci nikam nejsou slyšet a nikoho neruší. Celý sál byl kolaudován v roce 2013 jako jedna z posledních rekonstrukcí budovy hudební fakulty. Tak tohle byl nejen vrchol mého klavírního umění, ale také současně několik premiér současně. Za prvé, já osobně jsem poprvé hrál na klavír značky Steinway & Sons. A myslím si, že na tenhle ten klavír Kočka leze dírou nikdy nikdo nehrál.
V budově hudební fakulty najdeme v tuto chvíli více než 30 klavírů nejrůznějších značek. Najdeme tu právě Steinwaye, Bösendorfery, Yamahy, Petrofy a mnohé další. Myslím si, že hudební fakulta skutečně připravuje svoje žáky na prvotřídních nástrojích, tak jak už o tom mluvila paní děkanka. Jako německé gymnázium sloužila budova do roku 1945. V roce 1949 vznikla Janáčkova akademie muzických umění a od roku 65 už budova patří pouze hudební fakultě nebo Janáčkové akademie muzických umění. Za dobu její existence došlo samozřejmě k několika rekonstrukcím. Ta nejzásadnější ale proběhla v 90. letech 20. století, kdy bylo nutné vyřešit zásadní statický problém. Budova se totiž začala propadat do bývalého hradebního příkopu, na kterém stojí, a důsledky tohoto propadání jsou na fasádě vidět i dnes. Jedná se o pokles až o několik desítek centimetrů.